Čaute lidi, my vás vítáme u 11. epizody. A pan strejček umřel. On se pustí. Aha. Já se trošku vrátím. Já vám to už. Samo vám. Počkej, to byl ten otec Martin. Jo. Který jsem dělal se do toho. Už to bimba, máš si podívat na něj zpátky. Ten pocit vážně, když už nevíš, co se vůbec děje. Jako nevíš vážně ani trošičku, kam má žít. Já jsem skončil právě, že předtím u Káji. Kája jde za tebou zrovna, no? Vzpomeň tu kurvu a ta kurva se objeví. Co ti zjde? Tak to si vzpomeň. Pen, co je moc. Nebej jde dvě na dveře, píče. Tak já vyjdu těma, těma dalšími. Jsem to říkal. Aspoň, že víš, kam máš. Dveře? Špatné dveře. Ty jsi tak kontek zase! Kurva! Proč jsi nešel? Protože jsem se zasek! On je tak tlustý, že se nevlezl do těch dveří, ty vole! Momentka jak píča, ty vole. Ale jako jsi taky. Já mám tak připutit. Má. Proč? Mě tak blbý, že se nepodělal od kostela. A mě vážně robí. Hudba se uklidnila, je to v klidu? On se po to kostela nepodívat? Ne, on je jenom před dveřma. On čeká za dveřma, víno, ne? To je hrozná kurva. Že on ví, že bude muset vylézt, že tady je jiné východisko není. To není taká píča. Je to přece Kyle, náš chytrý Kyle. Ty kurvo, to byly protější dveře. Asi si je sklep. Ty kurvo. To si nebude. Teď bude sem, bude se dívat pod postel a pak bude zazdál a dívat se pod postel a takové prostě. Věř mi. Až to najde, tak to zabiju. Co? Až ho najde, tak ho zabiju. Nebo zabiju jeho? Tak to chci vidět. Já taky. Jalo. To znamená. To je sroč. Really? Ne za tebou. Hej, ta hudba se mě nejde. Tak máme blízko. Nár. Ty jsi dobrá piča! Co to udělal zas? Já jsem vstal po postel. A? On se otočil a šel do piče. Kde kusíš? Čuráku jeden! Já jsem říkal, že tady jsem na lékání a ne na hraní. To vím, ne? Vím, k čemu tady jsem. Že jo, zlatý? Může pochopit, já nevím, do který... ...trátit se aj tam, kam mám přišel. Jo. No, jak on měl se spravit? Dar? Nevím, nevím, ale on kličkuje. Pičo, dostal si do držky. A! Půl, pořádně to péro. On jde za tebou, pořád. On tě drží. Už ne. Tady musím se někam schovat, ale urychlím. Jo, za slob se schovej. Já nevidím. Ty píče. Já myslím si, že je za tebou. Jo, myslím si, že to je za tebou. Já si myslím, že je za tebou. Já si to vím! Já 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 to vím! Já
byl to nejzajímavější díl, který jsme kdy hráli. Tam jsme záchod. Tady jsme záchod. Ej, proč jsi se sem, kurva? Já nevím, nevím. Zamči ho, nejo, to mohu si zamět teďka, ty píče, ty jsi tady nebyl. Ne, mám jen tě potáhne za nohy. Šuli nám. Tady jsi byl. Tady už jsi byl, ale jo. Tak to tam zesilíme. Tak tam bylo, vole, blato na hřišti. Čo, že to posral, ale. To je ten největší... Proč jsi znal, že to píšu? Je to hodně? To je jiná kuchyň. Co kdyby byl teď přímo přede mnou. Pokládám, takže se buď klidný. On je jenom přímo za tebou, vole. Teď to bude... To bude dobré. Jo. Ty to bude fakt fekal. Ty víš, co tady bude? Někdo si tě přivalal dolů. Ty jsi měl totiž tady vystupovat, on si tě přivolal dolů. Může bych ti chtěl radit, ale si přivolal si tě až tady. Lidičky? Počítám to maximálně na dva party a máme tady konec! Jo! Babarka. Přesně. On je v laboratoři úplně v té nejnižším patře. A to znamená co? Konec hry. Markov. Markov Corporation. Project Polaroid. Ej, jo. Kdo si ty tam přivolal? Někdo ho tady přivolal. Tak jako všichni víme, kdo to byl, že? Kdo? Přece Valery Der. Myslíš, že to je on? Je. Východ moudrosti. On to jako zvládne, jo? To je, vole, jak normální člověk pomalu, až na to, že to jdu. On má schopnosti normálního člověka, ale prostě může dělat to, co jdu. Prostě procházet s tma a takovéhle věci. A je nesmrtelný. On se nedá mě teda zabít. To tě nebudu spoilovat. Dá se vypnout do tým. Tak mi to vysvětlíš. No. No. To zjistíš koncem hry. Tam je to vysvětlené, proč. Jako si řečeno nebo napsal? Ukázáno. Jo, aha. Tady někdo sledoval konec. Že mě. Já jsem chtěl vědět, jak to skončí, nebo nechtěl dohrát. Vím, že se to začalo dodat čím dál. Začne mě tady už honit? Měl by. Budem tady tady. On měl tady začít, že? Právě. On tě ho začne honit. Nebo to přijde. Konečně někdo. Jak to, že ještě se to mě? Tak to bude za chvíli. To bylo dva nezní hezky, takže to bylo. Ty schody by měly bez mě kam jít. Co se zjevil? A jde po tobě. Mhm. Měl si to dílo.
Vy jste prdel? No. Přesně tohle. A to je čum. Tady si to pamatuju až moc dobře, ty vole. Co to je? Temple Rider. A proč ho zabije? Jo, Temple Rider si tě chce vychutnat. Vypadal jako špeky. Ale jenom na té kameře. Však ano, nejde vidět normálně. Jde vidět pouze s naším režimem. Aha. Ale že ho třeba neviděli, jak to bylo na začátku ti týpci. Jak mu to ukazoval ten... Co tam bylo naše vidění, a ty si to neměli, chápeš? Já jsem myslel, že je právě. Ty kurva. Ty chcipni zmrde. To ten. My když někomu nedošlo, tak to je pan Markov. On se o mě stará, ano. To bude nadávat vlastnímu děcku, jak kdyby. Kurko, já se stará. On se stará o toho, kota, Volrider, nebo Volrider se stará o Markova. Jak to? Protože on ho stvořil. Markov stvořil Volridera, nebo počkej. Toto by neměl být přímo sám Markov, měl by to být nějaký jeho zástupce, myslím, nebo někdo, protože Markov je vlastně na konci v té laboratoři, který... Jak kdyby Markov je ten Volrider, jestli se nepletu. Jestli si pamatuju dobře ten příběh, tak vlastně vy potom budete chtít jak kdyby zastavit duši Markova. Prostě nějak tam něco dáte a ono to zničí Volrider. Nemůže přitom vás načapají svaťáci, že? Myslím si, že za to můžete všichni vy, že za to můžete vy. No, všichni víme, jak dopadne. Jo. No, nebudeme spojovat, že mě. No. Počkej, jakože teda on jako prochází s dny a on se stará, jo? On mu nosí jídlo okay, takové. Takže vypadá, že tenhle part bude vážně nejdelší. Protože prostě nebudem to zbytečně dávat ještě na poslední part, nemá to cenu. Takže tak, rozhodně na konci ještě promluvíme, že Míro? Ano, ano. Budeme mít nějaké povídání ještě. Morphogenic... To znamená, že jde? Jo. Teďka kolem mě pošle. Takže to nemůže, že? Já vím. To bych mu zavíráš ty kopoty. Protože na ně to na chvíli zapůsobí. Já to si vždycky na kopu zmizím. Co kopot? Co on chce zmizet? Dělej, pusť na mě ten rajský plyn. A ty bylo se v piči? Ukládám. Zase tady. Pojďme, já už se chci mít s krkou. Máme 14 a půl minuty. Pustí. Tady je vlastně celé srdce. A už ho tam můžete vidět. On Markov, myslím. Tady nějaké monitorování, rozhodně na tohle, koho to bude zajímat, tak rozhodně to si řekneme ještě potom na konci toho povídání, ale vlastně... Máš jednu venty, jo, zabiješ Volridera. Tohle všechno začíná, kdo chce o tohle vědět víc, tak doporučuji, no, my se na to stejně podíváme. Jo. To budeme hrát s Outlast Whistleblower, kdy vlastně se odehrává, Whistleblower se odehrává před tímhle, před klasickým Outlastem. Jo, tak.
takže bude sranda rozhodně. Zjistíte tam na začátku vlastně... Vysvětlí. Na začátku ano, přesně to vysvětluje úplně, jak to začalo. Proč to začalo? Co měl v plánu a takové. A proč je to takové? Podle mě vývojáři to udělali hrozně chytře, už se těším na Outlast 2. Doufám, že bude mít aspoň něco společného, že se dozvíme, proč udělali to, co udělali vlastně. Já jsem taky četl, že mají v plánu úplně něco jiného. Konec. Je to na podobné motivy, ale jiné příběh. Jiné, jiné lidé. Normálně i mě to tady. Že jako generátor. Tak nerad se snílo, tak jako čím víc se přibližím k tomu konci, tím víc je mi to dojemnější a dojemnější. Jako jo, já budu plakat! Budeme brečet. Začíná konec hry, on umírá. Počkej, ten generátor je tady, že? Ty zrazu ne. Úplně s Karlem to nedokázal, ale tady vole. Pořád to ukládá ta hra, ten konec je prostě hrozně na ukládání. Protože to... vás pořád nahání ten kokodraven, které se snažíte momentálně zabít. A musíte jít do 30. patra, abyste to vypili. Vidím, že musí po schodech vole do 30. patra minimálně. Kdybys to nepřeskočil, píčo. A spadl dolů, tak se nic nedím. Nejlepší je, že tady vážně vás prostě nečekejte, že vás bude nahánět nic jiného, než je vlastně Wall Rider. Žádné lékačky, nic prostě, už jenom Wall Rider a vy. Prostě konec hry, prostě už to lepší. Prostě. Byl Billy, v tom případě tam, to, tam ten starý cápek na tom vozíku, tak to byl vážně Merkel a hned to je teda Billy, což... Je jeho kamarád. Myslím, že jo. To byl jeho kamarád, na kterém to chtěl vyzkoušet. S kterým se domluvil, že tady to udělají. To je kurva! To už je konec? Ještě ne. Tady už teda trošku kulháme. Protože tohle ještě není konec. Teď už se jenom dívej. Teď už teda k tomu nebudeme nic vysvětlovat, protože tady už prostě je konec, happy end. Konec. A už prostě vidíme jenom... Tady už vidíme prostě pohledy. Jak nás zabije. A on může taky. Dostal vážně pěknou šikanu, co se musí nechat. Ale Wall Rider už je úspěšně mrtvý. A to je teda... Skoro konec. Konec je teda až za malinkatou chvíli. Možná tak dvě minutky. Takže teda...
tady už bych se asi pomalu loučil s celou sérií, protože vlastně tady už prostě jenom budem padat a jdeme ke konci. Abych zhrnul, jak bychom zhrnuli celou sérii, tak asi jako velice jako úspěšnou. Úspěšnou, velice záživnou sérii. Rozhodně se těšte v nejbližší době. To je myslím 11. díl, protože jak jste viděli, za 11 dílů se to dá stihnout. Každý průměr by měl být myslím 15 minut. Možná teď, no nějaký... To ten má víc, ale jinak průměr je fakt 15. Takže 15 krát 10 plus tady těch 22, kolik to bude. Takže tak, pak potom bude vycházet teda Whistleblower, který by měl mít taky tam nějak vždycky... Hrozně Whistleblower je o něco delší než klasický Outlast, takže to si užijem. No a teda? Tady už... A pak si počkáme na Outlast 2. Počkáme. A uvidíme to nejlepší. Ten už nemůže jít, ale... No, však teď se dívej, teď už je teda vážně konec a... Rip Marko. Nikdy mi nedošel ten konec, jakože proč ho prostě zabili, co jim vážně... Co se tohle, co se stalo? To věc jsem nepochopil, nikdy nepochopím a... A vysvětlení se najde teda nejspíš ve dvojce, rozhodně by nám tohle vyvážilo. Proto to takhle skončilo. Ano. Takže podíváme se na titulky. Takže to už je teda všem. Takže, myslím si, že... Natočili jsme to hodně, natáčili jsme to vždycky v jeden den.